Vidím na stole knihu hororových povídek. Některé z nich jsem četl. Určitě bych dokázal najít svůj nejoblíbenější. Strašidelný příběh. Věc v lese. Jednou kdysi dávno žili v jedné vesnici pokojní malí lidé. Ti lidé nebyli malí postavami, ale svým chováním. Velmi málo cizích lidí přicházelo do vesnice, a když ano, tak jen za účelem obchodu. Obchodníci si všimli podivného chování vesničanů, kteří vrhali po nich bázlivé pohledy a hovořili tiše a ustrašeně. Vesničané vždycky cizince varovali, aby nechodili do lesa. Cizinci toto považovali za projev pověřečeného strachu vesničanů. Jednoho dne přišel do vesnice mladý muž, který byl velice charismatický a ke všemu odhodlaný. I jeho vesničané varovali před lesem, ale on se těmto varováním jenom smál. Tu k mladému muži přistoupil starý kovář, jeden z nejstarších lidí ve vesnici. Kovář ho naléhavě prosil, aby nebral varování na lehkou váhu. Mladý muž tedy vyzval kováře, aby mu podrobněji vypravoval, co je příčinou strachu vesničanů. Kovář se rozpovídal o dávných časech, kdy se vypravil do lesa, kde se tváří v tvář setkal se strašnou bytostí, před kterou si jen tak zachránil holý život. Mladý muž se tomu zasmál a přes všechna varování se do lesa vydal. Uplynuli 3 dny, aniž by se objevil. Kovář se sám zabarikádoval zatím ve svém domě a vyzval ostatní vesničany, aby učinili totéž. Když nastala 4. noc, slyšeli vesničané, jak něco vchází do vesnice a šouravým krokem přechází od jednoho domu ke druhému. Potom to něco začalo bouchat na kovářovy dveře. Kovář hrůzou ochromený seděl v koutě a třásl se po celém těle. Bouchání na dveře pokračovalo a trvalo celé hodiny. Přestalo teprve, až nastal rozbřesk. Mladého muže už nikdy nikdo nespatřil. Avšak mezi místními lidmi se dodnes o něm vyprávějí pověsti. Prý za temných nocí bloudí vesnicí a křičí: kde je kovář? Kde je kovář? A kde byla ta truhla? No. Škoda, doufal jsem, že by mohl stačit jeden. No dobře, tak to by trvalo hodně, hodně dlouho. Tady? Potom prej tady. Tak tady. Tak to já bych to hledal jenom mezi těma knížkama, no. Seber to, dobrý. Tak. A poslední tady. Paráda. Podivná zkušenost. Na štítku tohoto deníku stojí deník Vincenta M. Sandersa. Jeden ze záznamů je nadmíru zajímavý. Stala se nám podivná věc. Zastavili jsme se v malé vesnici, abychom doplnili zásoby a přečkali noc. Místní obyvatelé se k nám chovali velice přátelsky. Po večeři jsme byli vesničany pozváni na nějakou jejich slavnost. Většina mužů se toho odmítla zúčastnit s odůvodněním, že typický chlap nemá projevovat své emoce při takových podivných slavnostech. Během slavnosti jsem okusil výtažek z rostliny, o které jsem se později dozvěděl, že se jmenuje Hachimara. Jeden z vojáků, který přišel za mnou, mluvil místním dialektem a podařilo se mu od vesničanů dozvědět se, že rostlina oplývá podivnými vlastnostmi. Po jejím požití se prý může mysl člověka odpoutat od jeho tělesné schránky a dostat se do světa mezi životem a smrtí. Možná na tom něco bude, protože po požití rostliny jsem zažíval pocity jako nikdy předtím. Rád bych si vzal trochu té rostliny sebou, avšak ten náš zatracený seržant dělá každé ráno prohlídku všech zavazadel. Sakra, já to risknu. Chci vzorek té Hachimary.
Podivná poznámka. Mezi spoustou zdánlivě nesmyslných věcí narazíš na jednu věc. Štít, štít, pták. Štít, pták, pták. Štít, štít, pták, štít, pták, pták. Štít, štít, pták, štít. Kurva, co to dělám se svým životem, ty vole? Dobře. Štít. A jo, takhle. Štít, štít, pták. Štít, pták, pták, jo. Já myslel, že na to musím kliknout v určitém pořadí, ale očividně se to má otáčet. Novida. Copa to tu máme? Stránka nalezená v tajné místnosti v knihovně. Zdá se, že tato stránka byla vytržena z deníku, který se našel dřív. Už je to 24 let, co jsem ji navždy ztratil. Lhal bych, kdybych tvrdil, že jsem se nepokoušel vymanit se z těch trudných vzpomínek. Lhal bych, kdybych tvrdil, že jsem si myslel, že to dokážu. Nevím, jak je to těžký pro jiný lidi. Můžu jenom snít o tom, že bych se dokázal zbavit té těžké deprese, která se mnou kráčí mým životem a kterou se za sebou vláčím jako kouli na noze. Je tu ale jedna věc, ke které se upínám. Ke které upínám svý naděje. Rostlina Hachimara. Čím dál se ve svých výzkumech dostávám, tím více se mé srdce naplňuje nadějí. Chci shromáždit tolik rostlin, co jen bude možné. Podařilo se mi přesvědčit sám sebe, že to, co jsem tu noc zažil, nebylo nic víc než halucinace vyvolaná nějakou místní drogou. Tradice nesená v myslích místních lidí, kterou si předávali z generace na generaci, nekorelovala s odbornými texty týkajícími se tradice a historie tohoto regionu. To vše bylo odbornou veřejností prohlášeno za přežitek zaostalé venkovské komunity. Držím v jedné ruce lísky Hachimary, když píšu tyto řádky. Poprvé od doby, co jsem dospěl k rozhodnutí přivést stůj co stůj svůj Anu zpět, mám pocit, že přicházím o rozum. Možná jsem jenom zuřivej šílenec, zasažený žalem do té míry, že je schopný čehokoliv, aby se jeho milovaná osoba vrátila zpět. Psychiatrický zhodnocení mýho stavu ponechám jiným. Možná jednou někdo objeví můj deník spolu s mým škubajícím a slintajícím tělem. Já však už nemám co ztratit. O Anu jsem přišel před dávnými lety a svého syna jsem opustil v záchvatu sobeckýho vzteku. Kdykoliv jsem pomyslel na to, že bych ho mohl vypátrat, tak jsem hned tuto myšlenku zavrhl, protože jsem si uvědomil, že bych nebyl dobrým otcem. Rukopis na zbytku papíru je špatně čitelný. Už jsem se rozhodl. Alkohol mi v mém rozhodování dost pomohl. Zítra odjedu. Opět prší. Tyhle, ten příběh mě strašně baví z nějakého důvodu. Opravdu. Začalo to jako nějaký troll mod. Chvilkama to pokračovalo jak nějaký troll mod. Ale je v tom něco mnohem víc. Počkat, kamže to patří? Přihrádky, stolní přihrádka. Jo, aha, já jsem debil. Takže se ukázalo, že rostlina je pravá. Ano, podařilo se mi dostat do jiné dimenze. Takže to, co jsem pil, počkat, proč nás napadají, když jsme v posmrtném světě, nebo jsme v pekle? Ne, na mnohem horším místě. Tato rostlina nikdy nebyla určena pro cesty do jiného světa.
A já jsem to tušil, že mě to takhle vysere a protože mě to kurva zajímá. Jak jsem si udělal screenshot. Tato rostlina nikdy nebyla určena pro cesty do jiného světa. Jsme na místě mezi životem a smrtí. Na místě mnohem starším než je nebe nebo peklo. Skvělý, chtěl jsem se jenom napít vína a vydal jsem se na výlet do Lovecraftského světa šílenství. Blázni viděli spásu v tom, že mě zavřeli do blázince. Krysy ti můžou sníst oči. Nyní jsou ztraceny všechny naděje. Temnota přichází. Jsme ztraceni. Myslím, že začínám chápat, co se tady stalo. Použil si mystickou rostlinu, destiloval ji do koncentrovanější formy, aby se oddělil svoji duši od těla. Byl jsem až příliš úspěšný. Nikdy bych se nepomyslel, jaký hrůzy se skrývají v tomto světě. Zmatenost. To já jsem tady celý mal, tam nemusím ani chodit. Hněv. To je něco pro mě. Co si tak kram o sobě myslíš? Jen tak odej do práce. Odmítáš nám říct, na čem to vlastně pracujeme. Nemusíš znát detaily, stačí, když si uděláš svoji zatracenou práci. Je zřejmé, že děláme něco špatného. Nechci se na tom podílet. Odcházím. Už zase chvastáš. Tak táhni do pekla, nepotřebuju tě. Nikoho z vás nepotřebuju. Už možná chápu, proč tady ten člověk v podstatě měl sklep plný vína. Mám doma něco podobného, akorát tomu říkám lednička a nemusím chodit do divného temného sklepení. Proč jsi mu prostě neřekl, co děláš? Jednomu člověku jsem to řekl a on se mě pak pokusil dostat do blázince. Naštěstí se mi ho podařilo přesvědčit. Zmatenost, tak jo, no. Co může dělat zmatený člověk v prostoru, který je vyloženě nazvaný zmateností? Já jsem tady stál spíš pro dramatický efekt, ale to, že z toho něco vypadlo, není vůbec špatný. Tento klíč jsem vypadl z hudební skřínky. Moc dobrá češtin být. Zeptal bych se, co to kurva je, ale myslím si, že otázka je zbytečná. Ten ne, ten druhej, tak. Hele. Tak. Proč mám pocit, že se to zmenšuje, nebo... Ne, to se mi jenom zdá. Ale je to nějaký malý. Ale to je zase ta spíčená místnost.
Tak kolik rezavých klíčů tady zase někdo poschovával? No nejradši bych ti tam vrazil ten rezavej spíš. Ty vole, to je moc pánských přirození na můj vkus, jo? Ideální počet je 0. Myslím teda ty, na který se musím dívat. Ale no tak, vážně? Ono se to stane ještě několikrát, že jo? Až dojdu úplně na konec, tak to bez tak zmizí, ta zeď. Je tam pořád. Hele, to tady předtím nebylo. Nebo bylo? Bylo, sakra. To je ta divná myší díra. No dobře. To je trošku blbá situace. Ne, tam fakt nepoběžím. To je na půl hodiny, je to úplně zbytečný. Počkat, já mám klíč? Ale k čemu? Tady byla někde ta blbá... Tady byla někde skříň. Tak. Ne, já jsem si tím byl 100% jistý. Sakra. Jestli to tady bude někde schovaný a já to mám fakt jako procházet takhle a čumět na ty pera, tak... Jako ne, že by mi to nějak jako extra vadilo, je to prostě divný. Je to fakt divný. Stejně tady nic není. Hmm.
To mě taky nenapadlo. Ty dveře se prej mají zvednout. A vsadím se, a to jsem se nedíval, já se vždycky dívám jenom tolik, abych si nic nevyspoileroval. Vsadím se, že potom se je budu muset ještě odemknout. A tohle mě fakt nenapadlo. No jasný. Cože? To je ale pěkný tohle. To je fakt zajímavý. Tohle je v podstatě takový getting over it, akorát že přitom nechci vyhodit počítač z okna. No čekám, až se mě zaspadne, jo, aha. No proto, už jsem se lekl, že se tady budu muset pořídit žebřík. No a tohle je ten pravý důsledek inflace. Plno hladových rukou. A nikdo, kdo by je nakrmil. Viděl bych za to fialu samozřejmě. Nebo aspoň jsem se dočet v diskuzích na novinkách, že ten pán může úplně dát všechno. Ty vole, měl bych přestat číst diskuze na novinkách, cítím, že mi z toho umírá hlava, nebo něco takového. Myslím, že tudy se nevrátím, něco, ne, že by mě to trápilo. Ty vole, to jsem ještě neudělal nikdy v amnézii, abych se schoval do, nevím, jak se tomu říká, přístěnek ve stole? Je mi na omdlení. Jsme téměř hotovi. Dal jsem dohromady většinu tvý mysli. Stále nevíš, jak mě poslat zpět? Už to bude, dej mi ještě trochu času. No ty vole. Můžeme pokračovat v diskuzi, kde jsme skončili. Jedna věc mě stále znepokuje. Proč je Anna tady? Zemřela před lety, pokud se nemýlím. Cítila jsem, že Vincent vstoupil do tohoto světa. Když jsem se s ním setkala, našla jsem ho zlomeného. Myslel si, že zemřel a že já ho můžu převést na tu druhou stranu. Víš, není to jeho paměť, která by byla roztříštěna. Co tím myslíš? To, co si sbíral, jsou fragmenty Vincentovy duše. Jeho celé mysli. A, standardní postup. Otevřu si to tady ve svých screenshotech. Proto potřebujeme všechny fragmenty, než ti pomůžu vrátit se zpět. Pokud tu zůstane být jediný fragment, tak bez ohledu na to, jak daleko odtud odejdeš, přitáhne tě to naspět. Na toto místo. Pak to dokončím, jo? To zní rozumně. Tak, co tady zbývá? Soucit. Takže hodláš dál pokračovat v těch svých bezbožných experimentech? Ano, teď, když jsi sama poznala Hachimaru a víš, že je skutečná. Byly to jen halucinace. Býval jsem naivní, možná se to nezměnilo. Znáš mě dost dlouho na to, abys věděla, že mě nemůže zastavit. Zabiješ sám sebe? Nikdo neví, co způsobí tato rostlina v takové množství. Dost, udělala si, oč jsem ti žádal. Ano, ale není to jednoduché. Sledovat ho na každém kroku není snadné. Máš svý rozkazy. Ano, musím ho sledovat a ujistit se, že ten dům si koupil právě on.
Brzy ukončí vysokou školu a bude hledat bydlení. Ale mnohem jednodušší by bylo, kdyby... Ne, nesmí vědět, že dům patřil jeho otci. Nepotřebujeme poznat někoho tak ubohýho, jako jsem já. Ani si nezasloužím to privilegium setkat se s ním. Nejsem si jistá, zda to dokážu. Je příliš pozdě. Příliš na další myšlenky, kromě... Už si to vypil? Ano, už se mi chce spát. Ať už to funguje nebo ne, stejně se dostane do jiného světa. To není to, co bych řekl, to není to, co bych chtěla. Ať už smýslíš jakkoliv, prosím, aby se respektovala poslední přání starého umírajícího hlupáka. To je zajímavý, takže... Aha. Celou dobu. Je ve vlastním... domě svého otce. Já zeptal bych se, proč si mi neřekl pravdu, ale... Má paměť byla obnovena, je mi to líto. Je příliš pozdě na to s tím něco dělat. Ano, nebo mami, věděla jsi o tom? Ano, je mi líto, že jsem ti to nemohla říct. Víš, Vincentovi pravdu může mít... Říct Vincentovi pravdu může mít nepříjemné následky. Musela jsem počkat, až se sbíráš ty fragmenty paměti. Jaký následky? Schopnost sebekontroly sídlí hluboko uvnitř duše. Když jsem mu řekla, kým byl a že já byla jeho manželka, téměř ho to roztrhalo na kusy. Musela jsem počkat. Nečekám, že pochopíš, co jsem udělal, nebo že mi odpustíš. Prostě spoj dohromady všechny fragmenty a já tě odsud dostanu. Už se mnou nikdy nebudeš muset mluvit. Ne, já myslím, že tomu rozumím. Viděl jsem tvý vzpomínky, cítil tvoji bolest. Neviním tě za to, co jsi udělal, ale moment. Proč byly ty věci stále ve sklepě? Řekl jsem Sara, své asistence a tvý správcovi, aby sklep zničila. I když sama znala účinky té rostliny, stále nevěřila, že dokáže transportovat duši do jiného světa. Taky jsem vyrobil několik lahví navíc, kdyby jedna nestačila. Muselo to zůstat v regálu. Je mi líto, že ti to způsobilo problémy. Zaměřme se na to, co je důležitý. Co to bylo? Arogance. Nemyslím si, že bych měl chodit tudy. Vidím na zemi nějaký kus papíru. Co to je? Vacek? Vatek? Ze starého deníku? Jo, výtaže, jak tam chybí čárky a háčky. Zdá se, že se jedná o list ze stejného deníku, který jsem našel v knihovně. Dorazil jsem k okraji vesnice. Měl jsem místní obyvatele v živý paměti jako pohostinní lidi. Dokonce byli ochotní mi prozradit své zkušenosti, které měli s bylinkami. Chtěli jenom, abych respektoval jejich tradice. Tentokrát však nemám čas hrát s nimi nějaké divadýlko. Ne. Nazbírám si v lese rostliny, které potřebuju. A budu doufat, že si mě nikdo nevšimne. Vím, že mi bude stačit 20 kusů hačimary. Nemělo by být těžký je najít, protože ve tmě fosforeskují jemným svitem. Trochu mi dělá starost počasí, protože z blízkých hor se valí hustá mlha. To by mnoho odvážlivců odradilo. I já cítím tíseň na duši. Bude mě stát velký přemáhara uskutečnit svůj plán. Mě, který je vyděšený, když je kdekoliv jinde než doma. Fosforeskující, říkáš, jo? Jo, to víš, svici tady, teď. Tady je plná tma.
Ta socha je podezřelá, měli bych ji prozkoumat blíž. Z nějakého důvodu je tato socha anděla méně hezká než ty ostatní. U podstavce vidím kus papíru. Mně připadá úplně stejná, akorát nějaká špinavá. Vypadá, jako kdyby stála někde u kamen. Výtažek ze starého deníku 2. Má asistentka ví o tom, čím se zabývám. Už dřív jsem s ním mluvil o rostlině Hachimara, než jsem dospěl k rozhodnutí realizovat svůj plán. A než jsem Hachimaru získal do svého vlastnictví. Asistentka mi dala kázání o tom, že tohle by Anna rozhodně nechtěla. Jak si může dovolit něco takového prohlašovat? Chápu, že je nábožensky založená. Všechno automaticky porovnává s křesťanskou morálkou a dokáže si najít spousty argumentů, proč je můj plán špatný a zavrženíhodnej. Možná na tom něco bude. Se silami, se kterými se dostanu do styku, není radno si zahrávat. Ale mně na tom nezáleží, ani v nejmenším. Možná je Hachimara jenom halucinogenní rostlina, ale já využiji každý maličkosti, která mi dává naději, abych se znovu mohl setkat se svojí láskou. Ah, shit. Cítím velký špatný. Dobře. Počkat. To je ale chytrý. Takováhle voda. To mě mohlo taky napadnout udělat takovouhle vodu. Sakra. Ve Wackersbergu na konci, když on odjížděl na té lodi. To mě nenapadlo udělat to takhle. To je chytrý. Akorát by to samozřejmě nesmělo téct tak rychle. To by se mu ta loďka asi převrátila, pěkně by se vyšplouchal ve vodě. Jo, to je celou dobu ono? Do prdele, když říkal, že to fosforeskuje ve tmě, kurva. To jsem to mohl sbírat celou cestu. Jsem kolem toho chodil jak čurák, říkal jsem si, proč tady roste nějaká divná papadiška zelená. Ty vole. 20, jo? To se mi ani nevejde do inventáře. To jich mám najít ještě 9? Sakra. Zdá se, že se do vesnice dostanu tudy. Podle toho, co se píše v deníku, bude lepší tam nechodit. Jo, nevím, jak jsem na to přišel, protože všude je mlha.
Tak nevím, proč se ti zdá, že zrovna tam je vesnice. Ale dobře. Hachimara. Zní to jako nějaká japonská pálivá omáčka. Prděle, já to ani nemůžu spočítat, kolik jich mám. Ale myslím si, že potřebuju... Jo, dobrý. Asi dvě, nebo tak nějak jsem toho napočítal. Nepraskej! Kurva! To je skoro jak v tom takovém tom mímu, jak tam sedí ten pes v té zapálené chalupě a říká, tohle to je v pohodě. Tak jo. To byl trošku nečekaný taxík. Myslím, že někdo za mnou, musím utéct. Máš to si recht. Skutečně. Tak se ukryj mezi stromama, proč tam nechceš jít, debile? To je kokot. Tak tam jdi. Aha. Problém se vyřešil sám. Jo, tady se ukryt. Aha, to mě nenapadlo. Proč je všechno tak velký, nebo jsem já tak malej? Jsem si docela jistý, že toto už není součást Vincentovy paměti. Ať už jsou ti démoni kdokoliv, očividně ho nechtějí nechat jít. Musím odtud najít cestu sám. Ty vole, musím najít klíček k těmto zámkům a něco na odstranění prken. Ta mlha vypadá nebezpečně, měl bych se od ní držet co nejdál. Už je tady nějaký boss fight music zasraný. Už to chápu. Aby to nebylo moc nudný tady jen tak chodit v míru, tak... Poskládej mé tělo dohromady a pak získáš svůj klíč. Jdi do prdele, já to chci rozbít teďko. Aspoň, že je to lehčí, takže s tím jde normálně běhat. Klid, mlho. Jo, takhle. Já jsem to tím chtěl rozbít. No, ale teďko budu muset se zdekovat, protože ta mlha je nějaká nasrá. Ale očividně někdo upravil vodní příšeru. Chytej. Hop.
To bude chvilku trvat, to poskládat, hádám, protože... Hele, tady je hlava. Já to ne... To je ale smrdovinova, to nejde prohodit. Postihnu. Tak. Dobrá. Tak teďko ta pravá část, tam jsem ještě nebyl. Jestli pata blbá mlha může za mnou nahoru. To je hudba jak z té hry Deadfall Adventures, nebo co jsem to hrál někdy před rokem. A dokonce je tady taky poklad. No vypadalo to jako nějaká truhla s pokladem, když jsem k tomu přicházel. A teď zase zpátky se tady proplížit, ježiš, to bude nadlouho. Kde je ta... Duha, nebo co to je teda? Mlha. Tak. A je to tu. Zase. Tady je ta svině. Ukradl jsem jeden z klíčů, přines mi hlavu a vzpomenu si kam. Takhle dělej. Je tady. Ale to jsem, to mi došlo, když to bylo tak blbě polo... Ženej. Nechápu, kde najdu zbylý klíče, tady je... Tady toho zase už tolik není, ne? Ale... Já ještě musím vymýšlet, kam to patří. Co tady mám dělat s pilou? Ale to jsem si předtím nevšiml. Tak, už jenom ruku. Co kdybych zkusil nějaký ten zámek prostě přeříznout tou pilou? Ne?
No, tak nějak jsem tušil, že to nebude až takhle jednoduchý. Ne, ty máš kladivo, ale kdo by to rozbíjel, že jo? Teď je to sklo. Přece nepůjde tak rozbít. Dobře, já se napřed zaměřím na tu blbou ruku, nebo co to tady musím najít. Nic. A to je lepší, vzpomínám si, že jdi do prdele, ten už jsem sebral. To nahoře je fakt jenom ta píčovina jedna. Tady fakt nic jiného není, no. Dále s tím. Ale spousta těch lidí nemá ruku a žijou si šťastným životem. Nechceš se na to vysrat a dát ten klíč asi ne. Oficiálně vyhlašuju, že každý, kdo používá zasraný rezavý klíče, může jít do prdele. A proč? To si teďko názorně ukážem. To je tak z těch posrání, rezavý klíč. On je to strašně super, že jo, člověk si řekne, tak sem jebnu rezavý klíč. Vždyť, o co jde, že jo? Přece tady leží dlouhou dobu, tak bude rezavý, ne? To dává smysl. Jo. Skvělý. A pak se stane tohle. Ty vole, tak ale les. Jako, sorry, ale... prostě, co to je? Díky bohu za to, já bych to stejně zpátky jako takhle prolizat nechtěl. Žiši. Počká, co tady... Jo, to tuto spadlo. A co takhle, když si pod sebou podřežu a to nedává smysl? Protože... mohl bych se zavěsit na řetěz a spustit dolů. To nedává smysl, protože kdyby hráč nesebral tu pilu, tak... mě taky úplně v prdeli. Tak skoč. Chytrý. No je to tu zase.
Dobrá zpráva je, že už vím, kde je ta poslední ruka. Ku podivu je to schovaný přímo tady. Ovšem nevím, kde je ten poslední klíč. Jeden se tam dal, jeden mám, jeden je u toho rytíře a dál. Děkuji ti, cizinče. Uši si mý věrný kladivo, aby získal svoji odměru. Nemohl bych použít část tvýho těla? Ne. Přesně to mě napadlo. Já jsem nechtěl. Ale stejně, kdybys nebyl čurák, tak mi to rád, že ne. To vlastně možná ne, protože bys neměl, když nemáš těla. To je jedno. Ostatně převešli. No, a co teď? Teď mám 3 klíče. Ale to je 3, to by mohlo, ne. Není to po pořadě, ale že by to bylo od začátku, jo. Teda od zhora. No, a co teď? Dobrý, už vím všechno. Tak jo. V podstatě. Vždycky jsem byl blízko, akorát jsem si nevšiml nějaký podstatný věci. Ale bylo mi jasný, že tohle tady asi není jenom tak, jenom jsem si nevšiml toho, že to je hned tady. Ale no tak. No. Tak. A je na čase vypadnout pryč. To si jako stihnul prořezat během, no dobře. Tohle je teda kurevsky zasloužený úlomek, nebo fragment. To sakra bylo, pronásledovala mě nějaká podivná mlha. To, čím jsem si prošel dávno, otupilo moji aroganci. Byla to má první vlastnost, ke které se démoni dostali. A proto tu moji vlastnost nejvíc ovlivnili. Získal jsem tento fragment i... To byl poslední fragment. Teď jsem kompletní. Děkuji ti, synu. Teď tě můžeme poslat domů. Omlouvám se za problémy. Nemohla jsem opustit tvého otce v tomto světě, jinak by mohl být úplně zničen. To je v pořádku, několikrát si mi zachránil kůži. Zavři oči, probudí se na místě, ze kterého si sem přišel. S Bohem, jednoho dne se s vámi oběma opět setkám. Já mám pocit, jako kdybych bojoval 10 kol v kleci s medvědem. Bylo to skutečný, já zase jsem to nestihl dočíst. Myslím, že až se prospím, budu se cítit lépe.
To si dělá někdo prdel? Nemůžu přitom spát. Co je to za světlo? Hned volám správcovi. Nikdy žádný smrtelník neunikl prázdnotě. Prázdnota je tak stará, tak hluboká, že si to nedokáže nikdo představit. Bylo mnoho duší, které byly ukradené a které nemohly pohlédnout do této propasti. Jen málo která z toho vyvázal se zdravým rozumem. A ještě méně z nich se podařilo vstoupit dovnitř. Nikdy nemůžeš odejít a nikdy nemůžeš umřít. Věčně bude tvé utrpení. O bože. A teď postuj na místě, abychom tě mohli sníst. Jsme velice ledoví. Drž se ode mě dál, syn. Co se to stalo? To světlo je děsí. Na chvíli budou neškodní. Dost dlouho na to, abys mohl utéct. Běž. Ale co ty? Budu v pořádku, tohle jsem tvému otci neřekla, ale než jsem přišel, byla jsem tu 20 let. Naučila jsem se o sebe postarat. Budu pro tebe udržovat dveře otevřené. A proč jsi zůstala věze tady? Je to mnohem komplikovanější, než si myslíš. Na druhé straně jsem cítila, že mě tvůj otec bude jedno potřebovat. Ve spěchu jsem přišla mnohem dřív, než jsem měla. Uvidíme se ještě, že? Jistě. A snad to nebude za dlouho. Zbohem, můj synu. Amnesia Elate Night Drink. Zajímavý mod. Bylo v tom mnohem víc, než jsem na začátku čekal. První úroveň tohoto modu jsem udělal asi za 3 týdny, aniž bych měl sebe menší znalost o editoru Amnesie nebo o skriptech. Úroveň byla kladně přijatá, tak jsem se rozhodl na ně navázat dalšími úrovněmi a vytvořit vlastní další příběh. Dobrý, tyjo. Ku podivu, fakt dobrý. Děkuji mé snoubence Aně, že se mnou měla trpělivost, zatímco jsem se zlobil se skripty a že měla pochopení, když jsem jí věnoval méně času. Thank you.